Hele, čau Jirka Král, či Klauda v reklamě na Alzu už si viděl? Absolutně vůbec ne. Neviděl jsem ji. Check Cloud, Alza, tyhle zase Jirka nám zase tady to. Alza Rare by Esuba Check Cloud. Tohle jsem viděl akorát. Jirka Král je takový dealer s Check Cloudovým contentem, ten vždycky se vyzná. Počítače je v mnoha ohledech podobná Hearthstoneu, ale spousta lidí si myslí, že je to o štěstí na správné komponenty a v úplně ideálním případě se vám nic nepokazí a všechno bude fungovat tak, jak má. Nicméně já vím, že kromě toho je to o správném výběru. Z nepřeberného množství kombinací je potřeba si vybrat tu správnou kartu. A zároveň je potřeba mít výborný board control a mít na Hearthstone nad svýma soupeřema. Okej. Okay. Vy jste tak nejí koukáte. Ne, to není ono. A kde to mám najít? Jirko. Check Cloud a jeho slušivý obleček. Check Cloud shorts. Budoucnost je tady s notebooky z Intel. Tohle? Tohle je dnešní svět. Rychlej internet, videohovory a taky výkonné notebooky. Nebylo to tak rychlej. Internet, videohovory. Já vím, že Intel je fakt jako dobrá firma, dělají dobrý procesory, asi jsou jako s Alzou partneři a tak, ale... Borce, už to asi hodně vlezlo na mozek. Intelnet. Rychlej internet, videohovory a taky výkonné notebooky. Nebylo to tak ale úplně vždycky. To je schválně. Třeba při cestě na měsíc stačil jediný kilobajt operační paměti. To je třeba méně, než má kalkulačka. No. A nemusíme ani chodit úplně daleko. Pojďte za mnou. Takhle vypadaly pokojíčky v 90. Krása, co? To je můj pokojík, doslova. To je internet. Fungoval jen do chvíle, než mě někdo zavolal. Myslím samozřejmě napevno. Dialab, no. Prosím? Sorry, dneska nemůžu, dávej strašce ve smíru. Jinak tato ta šedivá krabice, to je počítač. Ale můžeš být v klidu. Než naběhne, stihneš se jí nasnídat. Jo, no. Nostalgie. Potom přišly na řadu první notebooky. No. Ale i tak se dá říct, že nás sledovala doba kabelová. Tu kabel, strč kabel. Na Wi-Fi, na tu zatím zapomeň. Ale stala se jedna krásná věc. Začali jsme ty kusy taky pamatuju. Já si pamatuju, jak jsem byl s přítelkyní na chatě a prostě hráli jsme tam Warcraft 3 custom mapy a vyloženě jsme si to museli propojit ty notebooky kabelem. Kabel z jednou notebooku do druhého lankovej a založili jsme si jako na místní síti tu hru. My jsme nepotřebovali Wi-Fi na to, no. Vcházíme do roku 2012. Konečně se zbavujeme CDček a začínáme se oťukávat s cloudem. Taky se začínáme poprvé dotýkat. Myslím obrazovek, ze kterých na nás mluví první youtubeři. Tenhle ten kašpárek, ten stejně za 10 let skončí v klidu. Tak proto Jirka sem jde, aby... sabotoval Klauda, abychom se smáli Klaudovi, nic si dovolili udělat prdel z něj. Ty vole, kašpárek, to asi nemáte domluvený, co? Tohle je doslova hyperkrál moment. Ten stejně za 10 let skončí, bych v klidu. Dnešní technika nás už nebrzdí. Můžeš dělat téměř cokoliv. Můžeš stříhat videa, skládat hudbu, sledovat filmy. Jeden notebook zvládne vše. Stačí jedno kliknutí. Budoucnost je tady. A jak s ní naložíš, to je čistě na tobě. To je pěkná reklama, ale... to se povedlo. Až na ten internet, to jsem vůbec nepochopil. Svět. Rychlej internet, videohovory a taky výkonné notebooky. Nebylo to... Nechápu. To je jako nějaký nový pojem, internet. Zobrazení výsledky pro dotaz internet. Místo toho hledat internet.
Ne, neexistuje to, vole. To není žádný, to nikdo nevymyslel. Asi reklama na Intel, vole. A ten notebook sebe Intel. Že tam byl ček ten. Že to je kadlec, já jsem si říkal, že to je Vláďa Videos, ty vole. Gabriel Gašpárva. Kdyby třeba řekli mě, ne, neřeknou prostě. Na Wi-Fi. Počkej, to je... To je Terry Hodanová. A tohle je Gábina, ne. Názvu je regulérně Intel. Aha, s Intel Evo TM a Windows 11. Mhm, dobře no. OK. Podle mě to je ale říkat Intelnet jenom protože je v tom Intel, prostě sorry jako ty vole, to je prostě, nevím, působí to dementně na mě, působí to jak kdyby člověk šišlal, no,